Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl, je to neuvěřitelné, milé ženy, ale startujeme již s první várkou podzimní kolekce. Samozřejmě můžete vidět, že ty materiály pořád zůstávají lehonké, ale už se dostáváme trošku do jiných odstínů a do jiných modních trendů. A já na to dneska rozhodně nebudu sama. A s kým to vlastně budu točit? Na to si chvilinku počkejte. S kým, že jsem to dneska vlastně točila, se podívejte právě teď na mé milé kolegyně. A co to máte, holky, na sobě? Já mám kalhoty, nevím, jak moc dobře jdou vidět, ale určitě uvidíte na videu později. A la saténové chladivé viskózy v čokoládové barvě. A k tomu topík, jak jsme to říkali? S peplumem. S peplumem. To je tady tato jakoby sutínka, jakoby kanýrek, který jemně kryje vlastně partii bříška. Takže super, že? Když chceme trošinku schovat jakoby tu bříško, partii bříška. Určitě. Tady nemáme rádi prostě odhalené tyto partie. Se mi líbila hned moc. No. A mě na Janě baví, jak je to lemované. Vlastně, že je to halenka, ale v podstatě je tam ten prvek trošinku toho něčeho jinak. Přiznám se, že jsem netušila, že mi to na prsa bude slušet, že mi to bude zvětšovat, ale opak je pravdou výstřídové, který krásně jako prodlouží. A no, ten materiál, to musíte zkusit. Večko je večko. No a já mám sestřičku tady k Janě. Stejný vzor, stejný materiál, šatičky, propínací, skryté zapínání, no prostě ničko, krásné. Rukavek se dá podkasat, má tam upletový len a jsou kapsy, jak máme rádi všichni, no jsou parádní. Kapsy jsou důležité zmínit, protože to ženy úplně zbožňují. Za mě délka pod koleno, to za chvilku, milé ženy, uvidíte právě teďka na videu, protože my pro vás jdeme točit ven, abyste to viděli ze všech stran, zpomaleně, zrychleně. Super, super. Prostě všechny kombinace, které se vůbec dají. Takže pojďme, my jdeme točit a vy si to vychutnejte. Ženy, momentálně mám na sobě vestu značky Ný v šedé barvičce a k tomu čokoládové kalhoty s chladivé viskózy. Je to perfektní materiál, jak už od Nýčka známe, a já jsem teda z toho absolutně nadšena a myslím si, že v tomhle kompletu mě uvidíte celý podzim. A teďka Jíťa, co má Jíťa? Prosím. A já se předvedu, milé ženy, v kalhotech, které už měla Gabinka, ale chci, abyste to viděli taky na trošku jiné postavě a v jiné kombinaci, že se to dá, ty teda moc nevidíte, zase uvidíte až na videu venku. A halenka, která je naprosto úžasná, tak trošku jako by kimono styl, je to viskóza, ale taková má, to vidíte možná zblízka, průsvit. Je lehonka, krásné véčko, jemně přeložené. Je to jako dech na mě, cítím se v tom nesmírně dobře. A myslím si, že i pozdější léto, kdy už jsou třeba rána chladnější, anebo pak ten podzim.
úplně úžasná kombinace. Nádhera, nádhera, cítím se v tom skvěle. Nádherných kousků na vás dneska čeká a my jsme si s Janou vyměnili tady tupek, takže vidíte, že i na drobnější poprsí vypadá ta halenka prostě skvěle. Já mám k tomu teďka aktuálně kožené kalhoty, respektive koženkové, které jsou ze přední části takto v efektu broušené kůže a ze zadní pružné viskózové. Pěkně stahujou postavu, nemají žádné zipy a tudíž vás skopírujou, ale hezky stáhnou. Na to už můžete dlouhé tuniky a různé košilové haleny, anebo takto kratší varianty. Úžasný overall a jak vypadá? Za chviličku si pustíme na videu. Dva skvělé topy tady pro vás máme a opravdu jsme se nemohli rozhodnout, který pro vás prostě objednat. Jeden je lehce vyštíhlenější s peříčkama místo rukávu a druhý je víc oversize stylovým rukávkem a ještě takhle na gumičku ve spodní partii, ale netisní. Jsou to úplně úžasné kousky, které dotvoří jakýkoliv váš look a když chcete něco extra a milujete černou, anebo právě potřebujete nějaký vzor utlumit, chcete sáhnout na jistotu, přesto zůstat jiná, zajímavá, prostě Denmark, tak tady pro vás jsou tyto kouzelné černé kousky. Nesmírně příjemné na tělo. No a myslím si, až uvidíte na videu i s těmi kalhoty, že v tom můžete jít do práce, ale klidně i do divadla. Tak, další variantu k těmto kalhotům. Basicové tričko černé barvy, 100% bavlna, ale s tímto zajímavým krásným rukávem, který je z nylonu. Za mě je to velmi hravé, opravdu velmi efektní k obyčejným například černým nebo čokoládovým kalhotům a s tímhle tričkem ten outfit osvítíte. Jeden z velmi oblíbených materiálů poslední doby je takzvaná síťovinka. Je to věc, která vás zachrání, když nevíte, co si obléci, je to věc, která vás zachrání, když potřebujete něco přes ruce, ale nechcete úplně svetr, ještě nenadešel třeba ten čas těch úpletů, anebo je to skvělá věc na vrstvení. Tradičně Nidenmark vyhotovuje takto báječné šaty, vy jste je mohli v loňském roce vidět třeba v Bordeaux nebo například v zelené. No a samozřejmě, že barvou letošního podzimu se stává nejenom opět Bordeaux a její odstíny,
ale také báječná čokoládová, s kterou se dají dělat divy. My jsme vám na videu už ukázali spoustu kombinací, ať už to bylo s jemnou lila nebo s oranžovou. Všechno funguje báječně, po případě krémové odstíny a všechny odstíny béžovkastých a různých odstínů právě z přírody budou skvělou volbou právě k čokoládové. For me, tyhle transparentnost, průsvity a nylony se objevují i na tričkách v různých podobách. Tady teda můžete vidět právě ty síťované rukávy. A na mě můžete vidět báječnou věc, za kterou jsem velmi ráda. Ani Denmark udělalo počin. Máme ho teda v čokoládové a v černé a je to takový cardigan, halenka. Wrap, říká se tomu mnoha způsoby, ale každopádně je to zavinovací kousek, který můžete dát pod různé kousky, pod šaty, do kostýmu, ale také na. A na to vypadá velmi hezky, protože vám to vytvoří Včko, je to kousek, který můžete vrstvit a to mi vla Gabriela velmi rádi. No a tady už vidíte overall, který jste měli možnost shlednout nebo za chvilku uvidíte na videu. Overall je úplně top, protože je to prostě jako vaše druhá kůže. Velmi příjemná záležitost se zipem, který se dá opravdu takto zapnout až ke krku, udělá nádherný stojáček a trošičku americké průramky. Takže zase můžete vrstvit a dávat tam různé síťoviny, třeba i bezešvé síťoviny, anebo nechat vyniknout ten overall tak, jak je, aby ten sexy nádech tam prostě zůstal. Já děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Líbili jsme se vám, tak dejte like, protože pro nás je to jediná odměna, kterou můžete dát a to je ten like, který je pro nás důležitý tak, aby jsme šli vidět a aby jsme se dostali také k jiným ženám, které nás prostě potřebují. Jinak tady je takový ten náš znak, když na něj kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny, stáváte se odběratelem našeho kanálu. A milé ženy, na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky z nové kolekce Ni Denmark plus spoustu sleviček. Takže zajímají vás slevy, outletové slevy, je jich tam docela hodně a přidáváme každý den další, takže určitě sledujte naši stránku www.lagabriela.cz. A co vám popřát? Užívejte léto a připravte se také na podzim, protože už to začíná a tyto kousky budou velmi rychle pryč. Já věřím, že je užijete ještě teď v létě, protože mnoho z těch materiálů je buď to transparentních, anebo velice, velice lehonkých, s lehké viskózy, která je vzdušná, příjemná. My jsme natáčeli teď aktuálně v docela horkém počasí a řeknu vám, že tyto jemné viskózy byly jako dech a bylo v nich fajn. Takže ano, je to kolekce podzim zima 2024, každopádně ji už se dá nosit aktuálně. A já se na vás budu příští čtvrtek opět těšit v Módě bez mola, tentokrát se speciálem díl 2, krásná od hlavy až k patě. Budeme si povídat o tom, jak oblékat část kolem partí ramen a výstřihu, takže bude to hodně o tom, to, kdo sleduje naše speciály, tak už se jistě těší. Mějte se krásně, milé ženy, a opět se uvidíme příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s Gabrielou.